Ahoj, zdravíme vás po delší době. Sešli jsme tady s bráchama a řekli jsme si, že se vám zahrajeme nějakou písničku spolu. Ano, byla to písnička Suddhosi, Buddhosi. Francouzsky a německy. Takže na to. Toi, toujours pur, toi, toujours vrai, le rêve de ce monde, ne pépais pas, tu touches, le rebadon de la dispendron, le rebadon de la confession, il va vers ce yuki. Et ta douleur de ta solution. Du bist vor ihm rein, du bist vor ihm warm, der Traum dieser Welt kann dich nicht beruhen. Lass die Lust deine Anhaftung, lass die Lust deine Verwirrung, gepflegt und erholt, ihr seid alle Illusionen.